se zhlédnul z těch starších vozech, nebo tak před 4 lety, protože jsem blížil můj důchodový věk a chtěl jsem se nějak bavit. Petra Běčko, která se mi zalíbila, tak jsem se na ní jel podívat do Prostějova a byla tam hezky schovaná pod plachtou. Když nám ji ukázal majitel, tak jsem říkal, tady není dlouho co rozmýšlet. Renovace bude důležitá a nutná, ale dřevo bylo perfektní, což bylo pro mě důležitý. No, tak se stalo to, že jsem si zavolal tady Zdenka Juna, který byl automechanik zrušený, mě už dělal jednu sidecaru, tak jsem se ho zeptal, zda by si na to troufl, on říkal samozřejmě. No a jak to bylo dál, jak to dlouho trvalo teda? No začali jsme v listopadu s tou demontáží, kdy jsem ji přivezl. Kterýho roku ale? Před 3 lety. Přes zimu se začalo s demontáží, pak se začalo s tou vlastní rekonstrukcí. Museli jsme dát motor udělat do domaže z září, 10. září tuším, že teďka to první soutěž, kde se tatřička objevila. A jeli jsme to, jak se říká, z vejkopu, vůbec jsme to neměli vyzkoušený a byli jsme zvědavě, jestli vůbec dojedeme. Protože Strakonice jsou kousek od té obce, kde se rekonstrukce prováděla. A obávali jsme se, zda po ose tam dojedeme. První majitel byla pražská arcibiskupská diecéze. To auto bylo získané na příděl, na poukaz po válce.
nevěděl, ale tak. No. Čaukám, ahoj. Praha, Praha. Tady máš toho, a tam máš dopředu na chladičce. Thank you.
můžete nám k tomu něco říct? Takže motor má obsah 3,2 litru, zapalování magnetem Chintila, karburátory jsou Zenit 30 HK, doprava paliva je nasilačem Espero. To je tady ten černý. Ano, to je ten černý. No, co, všechno je originál? Všechno je originál. Žádná replika, nikde nic? Žádná replika, nic. A ty drobnosti takový, který třeba nevím, nasávač to asi neměl, když jste to koupil, že? Neměl. Tak jak jste tohle získal? To jak se dá koupit po burzách. A to jste koupil v Čechách? V Čechách. Takový nasávač, kolik to může stát na burze, když se vám to podaří získat? Kolem 2000. A teď se musí ty parušky ještě srovnat, jo? Řízli je, aby nemuseli je táčit. Aby nemuseli otáčet, tak řízli parušky, jo? No. No to teda byli barbaři.